Šesté místo, už to je velký úspěch, protože v téhle kategorii jsme měli celkem 12 týmů. Hodnocení poroty 6, 6, 6, 6 a 5 a na 6 máme Let's do it a enjoy. Ukažte, kde jste, tady se nahoru. Šesté místo je krásné, to je prostě ta lepší polovina. Šesté místo, gratulujeme. Pojďme dál, na 5. Máme známky 4, 4, 5, 3 a 4. A 5. místo obsadila TS Let's Dance Olomouc. Takový jsou lidi. To jsou ti zelení kloboukáři tady na kraji. Výborně. Pojďme dál, teď tady máme 4 nejlepší týmy. Hodnocení toho 4. bylo 3, 3, 4, 5 a 3. Na 4. máme Step by Step a Magic Free. Step by Step, zvedněte ruce na hlavu. Tahle partička. Step by Step. To je 4. místo. A teď je 3. To je úplně nejvíc napínavé, jak to asi může být. Tak, jdeme na to. Formace na 3 má tyhle známky. 5, 5, 3, 2 a 1. A na tom 3. místě je to Effect Dance Brno. To je tady vedle, zvedá ruce výrazně, což je dobře, protože 3. místo je taky krásné. Všichni jste podali úžasné výkony. My vám zaslouženě dáme taky medaile. A teď mě asi trefí šlak, protože jsem zvědavý, kdo bude na tom 1. a 2. místě. Ještě to nesmím říct trošku než se rozdají všechny medaile bronzové. Teď se z toho asi někdo zblázní radostí a někdo se z toho zblázní taky radostí, protože být 2. nebo 1. je prostě super. Takže pojďme na to. Jste na to připraveni? Já už jsem úplně nervózní. Tak jdeme na to. 2, 1, 2, 4 a 6. Takže hodnocení porodců hodně rozdílné. A na místě 2. je formace. To je jasné, že to nemusím hlásit. Takže D4U Party a Dancers from Brno. D4U Party, to je formace, která je na 2. místě. Což samozřejmě není tak určitě, je vedle mě. D4U, prosím, zvedněte ruce nad hlavou. Ano. Máme kameramana zvedněte klobouku, takže tam je ta velká radost ze stříbrného místa. Ještě dodáme medaile. No a pak tady máme nějaké známky 1, 2, 1, 1 a 2. Akorát to není napsáno, kdo to teda vyhrál. Je to školní ročník 2010, 2011, samozřejmě, Victory Dance Havířov. Neskutečná radost a zasloužená radost za 1. místo v téhle silné konkurenci. Takže dostaneš pohár, dostanete taky zlaté medaile, dostanete krásné pozornosti, dárečky. Autobus vašich planinek bleská na kraji. Pojďte klidně dopředu, abyste se o tom mohli vychodit v řadě. Ty ostatní týmy se můžou dělat fotky. Tady 6. všichni. 1. místo opět další plešáci. My ale samozřejmě velkým potleskem obměníme celou 12 téhle kategorie.